Zápis a řešení slovních úloh, strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Dbejte na správnost zápisu. Tak, abychom si mohli vyřešit slovní úlohu, musíme ji nejdříve pozorně přečíst. Knížka má 83 stránek. Iva již přečetla tři stránky. Kolik stránek ji ještě zbývá přečíst? Nyní si uvědomíme, co máme počítat, na co budeme odpovídat. To nám řekne otázka, kolik stránek jí ještě zbývá. No a nyní se pustíme do zápisu, takže si vezmeme sešit. Linky mě tu naskočily a jdeme na to. Jdeme vypisovat podstatné údaje. Slovní úlohu začnu číst od začátku a budu vybírat ty nejpodstatnější údaje. Knížka má 83 stránek. Toto je důležitý údaj. Takže si ho do zápisu zapíši. Knížka. Knížka. A 83. To mi úplně stačí. Další. Iva již přečetla tři stránky. Co je tady důležité? Že přečetla tři stránky. Přečetla tři. Přečetla. Přečetla tři. A nyní ještě jednou, co máme počítat. Kolik stránek ještě zbývá přečíst. Čili zapíšeme zbývá. A protože to nevíme, tak si tam napíšeme otazník. Slovní úlohu jsme si přečetli, uvědomili jsme si, jaké jsou podstatné údaje, a vytvořili jsme zápis. Čili nyní si vezmeme pravítko a podle pravítka oddělíme. Výborně. No a budeme. Knižka měla 83 stránek, takže 83 přečetla, to znamená, že ubylo. Budeme očítat minus 3 rovná se 80. Ještě jednou se vrátíme k otázce, kolik stránek jí ještě zbývá přečíst, a nezapomeneme na odpověď. Ivě. I V, E háčkem, zbývá, zbývá, zbude, příbuzné ke slovu být, k výjmenovanému slovu, zbývá, přečíst, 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 počl, měkká souhláska, měkké i, dlouhé, přečíst. A vypočítali jsme 80 stránek. Stranek stránek, stránek. Odpověď je ta oznamovací, proto nesmíme na konci zapomenout tečku. Takže fajn. Naše slovní úloha je vyřešená. Kníž. Přečetli jsme ji, uvědomili jsme si, co je důležité. Vytvořili jsme zápis, zapsali jsme příklad a odpověděli jsme na otázku odpovědí. Máme to správně i věc bývá přečíst 80 stránek. Ano, je to tak. Takže i vy se pokuste vytvořit zápis, výpočet a odpověd k této slovní úloze nebo k nějaké další.